Ahoj, já jsem Tomáš a vítám vás u další epizody Naltalks. Dnešním hostem je tady Filip Černý, taky další spolužák, kamarád, kolega z fitka, jsem ho tam, dejme tomu. Filipe, já bych tě poprosil, aby ses trochu představil, protože ti nikdo podle mě jako znát nebude, kromě našich kamarádů, co na to koukají, a mojí mamky, takže můžeš se představit, prosím, pro těch pár nových, co tu jsou. Tak já jsem Filip, jsem, jak teda bylo řečeno, spolužák, no vlastně už bývalý spolužák, ano. Momentálně zaměřený na informatiku, ale hlavní důvod teda proč tady jsem a hádám, že cíl tohoto podcastu jsem taky hodně do samotné kulturistiky a powerliftingu a hádám, že o tom se tak budeme bavit. Určitě, kdybyste ti, co koukáte na YouTube, tak si můžete povšimnout Filipového trička, ukaž ho na kameru, prosím. Filip se oblékl tematicky. No pain, no gain. A začneme teda, jo, určitě. Předmětem toho dílu, toho podcastu, tak je, že se zaměříme na nějaký těch pohyb u mladistvých. Zabrousíme třeba více do té kulturistiky, protože co já jsem tak zaměřil, tak ty podcasty se většinou točí kolem jako steroidů. Už třeba i ti zkušenější předávají vlastně nějaké ty, ale neslyšel jsem ještě podcast, kde by se o tom bavili v podstatě, dejme tomu, začátečníci nebo jako kluci, co to v podstatě dělají jako pár let teprve, že. Tak Filipe, jak ses k tomu dostal? Ke steroidům nebo ke cvičení? Ke cvičení a ke steroidům pak můžeš doplnit. Ke cvičení prakticky ze dne na den jsem se rozhodl, no já jsem se přestěhoval, měl jsem dole fitko, tak jsem si řekl, proč necvičit každý den. Já jsem prakticky začal doma, v garáži jsem si tam koupil běžící pás, nějaké takové ty činky na zašroubování, byla to katastrofa, ale nějak to začalo a poté jsem se přestěhoval a tam jsem měl fakt třeba 300-400 metrů, mám od sebe fitko, tak jsem prostě začal docházet každý den, jelikož jsem neměl moc jeho na práci, zrovna byly prázdniny, žádné plány, dovolenou jsem neměl, tak jsem si řekl, proč se trošku nezměnit sám sebe. Dobře, jak se dostal ke steroidům? Prosím si to o jeden míň jenom, ať to máš trochu potišejší na jednu tečku. A jak se dostal ke steroidům? Ke steroidům samotným jsem se ještě nedostal, ale já teďka úplně nechci nikdy říkat, že mám to v plánu, jo, steroidy, ale je to docela dobrá otázka a ono to strašně záleží v budoucnu. Jelikož ohledně steroidů je tam strašně moc toho, že to lidi neví, jak to správně brát, co to opravdu dělá, jo. Všichni jenom ví ty případy, kde prostě lidi berou třeba, prostě vezmou tren, vezmou D-bol, vezmou anabol a prakticky třeba jdou na ty stejné cykly, na kterých byli třeba Arnold, Coleman, Cutler, ještě můžou to. Sarm samozřejmě a tak, jo. A v tu chvíli, co tady těhle lidi jdou na tady tyhle cykly bez správné přípravy, bez správné PCT, post-cycle therapy, tak to končí právě že docela špatně. A proto to má dost špatný jakože rap, ty steroidy, i když to reálně nemusí být nic tak špatného. Já jako osobně přemýšlel jsem nad tím, že bych někdy v budoucnu to, ale logicky, vzhledem k tomu, že cvičím něco málo přes rok, tak to ještě je docela hodně daleko, abych vůbec nad tím začal nějak pořádně uvažovat. Já si myslím, že jako třeba každý člověk, co nějakou delší dobu cvičí, už třeba přes ten rok, tak jako někdy nad tím zapřemýšlí, jako jestli se člověk třeba dostane do té éry, ale tam je pak jako nutné uvědomit si, že jestli to je jako potřeba, jestli třeba už tě to nebude spíše nějak omezovat, že? Protože ty steroidy, když chceš soutěžit už na té vrcholové úrovni, tak tam se bez toho nehneš, že? Když se budeme bavit, tak asi nejvýznamnější soutěž je Mr. Olympia, když se bavíme o bodybuildingu nebo té kulturistice, a tam už to nejde jako bez toho, v podstatě. A jako já jsem nad tím třeba taky jako nějakou dobu, dejme tomu, přemýšlel, jestli mě to čeká, a pak jsem si říkal, že mě asi ne, když jako živit se tím nechci, nebo jako nemám to v plánu soutěži, taky nemám v plánu, tak proč bych to vlastně jako dělal, abych si nějak jako dokazoval, že tam pozvedám o pár železných kotoučů jako navíc, i když to jako ten risk reward je zkrátka pořád špatný, protože steroidy jako jsou strašný gamble, že člověk neví, můžeš brát 4 cykly a budeš úplně v pohodě a můžeš si vzít první cyklus a hned začnou padat vlasy, že? A to říkali i ti lidi třeba
zkušenější, to byl na to skvělý podcast právě od Fantastický podcast, tak tam měli vlastně lidi, co s tím mají jako zkušenosti a porovnávali to, tak někomu, na někom se to projeví, na někom vůbec, že? Je to takové, že jako prakticky veškeré látky, ať už je to třeba jenom slabý kofein, tak až po steroidy, na každého člověka působí jiným způsobem a každý na to má jinou reakci. Ale neříkal bych, že to je až takový risk, jak si lidi myslí. Jo, protože pokud člověk začne brát třeba tren, no tak je prostě jasné, že jako prakticky celé ledviny prakticky zničí, to se jako tvoje tělo, tvoje psychika, to půjde všechno směrem dolů. Ale pokud člověk třeba začne brát klasický testosteron enanthate, což je prakticky ta nejvíce základní, nejvíce common verze testosteronu, a pokud má opravdu nějaké tabulky, že si do toho dělá pořádný research, připraví si PCT a bude to dělat tak, jak to se má dělat, tak to není až tak velký risk. Ale vždycky to je samozřejmě risk, hlavně u těch klasických side efektů, jako jsou třeba vypadávání vlasů, anebo třeba, že tvoje tělo si tento testosteron přetvoří prakticky na estrogen a tam je právě, že velmi častá ta, když mě teďka vypadlo to jméno, ale prakticky man boobs, kdy se tomu člověku začnou tvořit prsa. Jo, já vím, co myslíš. Ježiš, Gli něco. Já vím, co myslíš. Gyno, ne, se to jmenuje, nebo? Jo, gyno. Jo, je to tak určitě já vím, že třeba i co se toho jako kofeinu týče, tak vím, že jsem se bavil, myslím, že ze svojí přítelkyni říkali, že tam byl, že znal nějakého klučinu, co si dá jeden energetiák a jako bylo mu extrémně blbě a pak vím, že jsem to teď třeba já, co se v přípravě na 2 maturitní zkoušky, tak konzumoval 700 mg kofeinu denně, že? To bylo jako, to se nedá úplně pak jako srovnat, protože já nevím, 700 mg, kdybych to viděl, tak je to tak jako, no necelých 5 energetiáků, kdybych to řekl, 5 monstrů. A já jsem to tak nebral, já jsem to bral v pilulkách, něco v kafi, něco v energetiácích, no se to tak rozprostřelo pěkně. Ale no, jako jak se na to narazil, tak jako vždycky vlastně, když něco bereš, tak si na to musíš udělat nějaký ten research, že všichni jako víme, že většina lidí si nedělá research. To je to stejné jako, dejme tomu, zacházení s penězi, pití alkoholu nebo něco, zkrátka lidi jsou úplně takový jako careless tady v tomhle tom a rovnou jako vidí, aha, tak naroste mi potom bicák, tak si to pošlu jako do svalu, že? Nebo... Jako, tam je ten problém, že ono, v samotném gymu, když půjdeš do klasického gymu, tak tam je strašně moc rozdílných lidí. Jsou tam takový ti typičtí třeba teenageři 16-17 let, kteří tam prostě chodí, hazí PR každý týden, hřvou tam všechno možné. Pak tam jsou třeba lidi, co tam chodí, aby byli zdraví, jo, nebo takové, nebo něco tam chodí třeba jenom na kardio. Ale já si myslím, že nad steroidama většinou přemýšlí, jakože dá se říct téměř každý aspoň jednou, jo. Ale reálně tam je taková otázka, kterou většina těch lidí nedomyslí, je pokud opravdu máš v plánu tady s tímhletím pokračovat do konce svého života a nějak to udržovat, jo. Já bych ještě jako dodal, že podle mě hodně lidí si neuvědomuje, že jak to vlastně jako funguje, že si myslím, že třeba hodně mladých kluků to bere jako zázrak, ty steroidy, nebo dejme tomu jak nějaký zkrátka... Magic potion. No, dejme tomu nějaký kouzelný lektvar, že jako můžeš pak jako srát více na trénink a všechno, ale to tak jako není. Když jako chceš brát steroidy, tak bys měl mít prvně zmáklý jako tréninkový plán, intenzitu tréninku, všechno jako vylazené, měl bys mít jako perfektní jídelníček a pak až třeba jako po nějaké době se můžeš, dejme tomu, jako přesunout na to, ale hodně lidí, myslím, že když jsem se jako koukal na různé dokumenty, tak jsou zkrátka teenageři, kteří nevypadají, že berou steroidy a berou je, že? A to třeba to je v tomhle krásný případ jako Aleš Lamka, že podle mě Aleš Lamka je ten případ, kde mu nikdo nemůže zazlívat, že začal brát steroidy. On strašných jako roku dřel pro tu fyzičku, měl vymakaný jídelníček, on jedl čistě celý rok, tam nebyly cheat mealy pomalu, až kromě teda snad těch jako po těch soutěžích, jak když něco vyhrál nebo tak, tréninkový plán měl zmáklý, že nějaké ty intenzity, jak dlouho musíš být v negativní, to. Takže teprve až jako pak, když víš, že to tělo naturálně už nemůžeš kam posunout, tak pak možná v tom, ale jako jinak si myslím, že pro ty lidi to je zbytečné ve finále. Jako tam jde totiž o to, že já to třeba beru tak, že jediný důvod, proč abych někdy v budoucnu přemýšlel nad steroidama, je s tím, že já to tělo prakticky beru jako, dá se říct, umělecké dílo.
že chci vidět, kam až to tělo můžu posunout, čeho jsem vlastně schopný, co všechno zvládnu udělat, jo. A beru prakticky to, co za sebe dělám, tak jakože ze svého těla, tak to beru jako umělecké dílo, na kterém, dá se říct, pracuju každým dnem, pokaždé, když něco jim, pokaždé, když něco dělám, když se nějak hýbu, jo. Ale jak ty říkáš, že protože strašně moc lidí vždycky, měl by si cvičit třeba 2 série 6krát, nebo 4 série 12krát, jo. Ono, strašně moc lidí ani pořádně neví, mění pořád, každý třeba měsíc změní ten workout split, neví, jestli mají cvičit 4x12, 2x8 třeba. A reálně, dokud ten člověk si opravdu nenajde nějakou tu svoji část, tak, nebo ten svůj split, svůj prostě počet sérií a tak nad tím ani by neměl zdaleka přemýšlet. Protože ono konec konců je vlastně úplně jedno, jestli minimálně ze začátku, jako minimálně pro těch pár let, pro začátečník je úplně jedno, jestli pojedeš třeba 2x8 nebo 4x12. V tu chvíli, co prostě jdeš opravdu do toho selhaní, již většinou to bývá, že již hodně, pokud nechci zubnout, tak ty svaly ti narostou a je ti úplně jedno, jestli třeba budeš v tom negativu ty 2 sekundy, co tam máš správně být pro úplně optimální růst svalů, anebo ne. Takové ty strašné debaty, co vždycky na TikToku a to se většinou stejně týká jenom těch vrcholových sportovců, kteří už mají ty fyzik, prostě to tělo na tak vysoké úrovni, že u nich to dělá strašný rozdíl. No tak tam už jako u toho jako když už soutěžíš, tak tam jako hraješ na každý detail, že tam hraješ na nějaké to anabolické okénko a takové to, že dáš protein jako 20 minut, musíš ho dát 20 minut po tréninku, to normální člověk nemusí řešit, že zkrátka si, jako ono, uvozovka jako ze začátku člověk ani nemusí nějak šíleně řešit jako makra, tam si stačí jako já si myslím, že stačí spočítat nějaký jako příjem bílkovin, který musí splnit a dejme tomu, když jako chceš nabrat, takže musíš sníst nějaký určitý počet kalorií. A tohle ty 2 věci si myslím, že jsou jako tak zásadní do těch začátků. Pak jako časem už si třeba poupravuješ, jo, jako když katuješ, tak počet sacharidů, tuků a tak dále, ale držet jako bílkoviny, kalorie, tak si myslím, že to bohatě pro hodně lidí stačí, aby to tělo posouvali dál a dál, aspoň v tom začátku. To jako určitě, a hlavně při tom nabírání, ono to není zase tak důležité třeba ten protein, jo. Já si třeba vždycky snažím udržovat 2 gramy na kilo, 2 gramy proteinu na kilo své váhy, jo. Ale tam jde o to, že třeba při tom, že důvod, proč potřebuješ protein, je dusík, protože tvoje tělo si ten dusík nedokáže vytvořit a v tu chvíli, co ty nabíráš, tak ani nepotřebuješ tolik toho dusíku, jelikož nepotřebuješ udržet ty svaly. Jelikož svaly potřebují dusík, aby se udrželi. Proto při katování by si správně měl jíst více bílkovin, než při samotném nabírání. Ale jako jak říkáš, já s tebou rozhodně souhlasím, protože fakt při tom nabírání to není až tak důležité. Pokud ten člověk opravdu dodržuje ty kalorie a dodržuje ty proteiny, tak mu to bohatě stačí a budou tam obrovské rozdíly, jo. Já třeba nechci říct rozhodně, že jim clean. Já nemám prostě já jim, dá se říct, všechno, co mi přijde pod nos a jediné na to se soustředím, tak abych měl jako hlavně samozřejmě kalorie a protein, jak říkáš sám, ale já tam třeba jenom přidávám občas, si se koukám na ty sacharidy, tuky a tak, abych nic z toho nepřehnal, abych měl všeho dostatek, ale rozhodně to není něco podle čeho bych se orientoval. Jo. No strašně jako záleží, jak člověk to chce vnímat, jestli jako bere fitness jako nějakou prioritu, což třeba bych asi řekl u tebe, že pro tebe to je jako docela důležitý jako aspekt života, anebo jestli to bereš jako už třeba jako nějaký ten lifestyle, ale vlastně jako doplněk toho tvého lifestylu, jako třeba bych řekl, že to poslední dobou beru jako já. Já chodím cvičit, ale chodím cvičit 3x-4x týdně. Já jako nehrotím nějak jako makra, kromě teda kalorií a bílkovin. Že já si řeknu, OK, 150 gramů bílkovin a dejme tomu 2700 kalorií, 2,5 jako záleží, jo. A u nějak jako to se držím, vidím, že to tělo nějak jako posouvám dopředu, určitě za jiných podmínek bych ho mohl posouvat rychleji, o tom jako, to je tak jako bez diskuze, ale pro mě to už jako není taková priorita, jako to bylo na začátku, protože jsem měl to svoji jako fitness strašně fázi, že jsem to jako hrotil, ale mně se spíš jako líbí to, co ti ten fitness život do určité míry přinese. Jako když si nastavíš ten lifestyle, tak a jíš nějak jako zdravě,
dodržeš třeba 80/20 a tak i ten přísun té energie, i to, že třeba když suplementuješ nějaké ty vitamíny, omegu a tedy, tak to tělo funguje lépe, jsi méně náchylný k těm nemocem. Že tyhle jako benefity z toho se mi strašně líbí a proto si myslím, že to je jako důležité. Jestli víš jako na co mířím. Že já třeba jako oproti třeba nějakým svým spolužákům, většinou jako když jsem byl třeba nemocný, tak jsem byl nemocný 2-3 dny. Jo, já jsem třeba, to bylo vtipné, že kamarád ležel s 38 třeba 2 týdny, já jsem byl za 3 dny jako v klidu. A neříkám, že to je čistě asi jako kvůli toho, ale podle mě, jak už nějak jako posouváš i ten imunitní systém a všechno, tak ti to umožňuje vlastně, aby to tělo fungovalo jako celý ten rok nějak jako bezchybně, nebo to. Určitě. Jako já si vlastně hodně souhlasím, ale zároveň pro mě, třeba osobně, mě ten fitness strašně pomohlo, co se týče disciplíny, co se týče nějaké morálky nebo prostě nějakých mých cílů, že si opravdu definuju. Protože co ti hodně a co hodně lidem donese opravdu to cvičení je disciplína a upřímně nevím, jak to říct česky, delayed gratification. Jo. Oddálené to uspokojení. Oddálené uspokojení, ano, oddálené nějaké výsledky, tak, oddálené výsledky, jo. A opravdu třeba u mě ta disciplína toho udělalo hodně, jo. Já jsem předtím nic moc nedělal, já jsem prakticky furt, že třeba jenom hrál hry nebo tak. A teď si upřímně myslím, že není ani, že za ten rok a pár týdnů, pár měsíců, co cvičím, ještě se ani jednou nestalo, že bych nešel do gymu, protože se mi nechtělo. Vždycky, když jsem prostě nešel do gymu, tak to bylo buď z toho důvodu, že mi bylo nějak špatně, že se mě něco bolelo, že jsem prostě byl ten celý den pryč nebo tak, ale ani jednou se mi nestalo, že když jsem prostě nechtěl, tak jsem nešel. A je to z toho důvodu, že jsem se vždycky do toho kopal. Protože já si upřímně myslím, že tady tyhle dny jsou nejdůležitější, jak pro to tělo, tak pro to hlavně mysl. Protože pokud se naučíš dělat tyhle věci, když je nechceš, tak stejně potom, co to uděláš, tak je to strašně dobrý pocit. Jo, jako to jsem třeba blbě, ale za poslední měsíc mě se nechtělo do gymu snad ani jednou. Jo, já jako, jak to, dejme tomu, jsem to měl ty hektičtějších práci, ještě jako teď skloubit natáčení, všechno možné, tak já přísám, že mě se ani jednou do toho gymu nechtělo. Ale stejně jsem byl 4krát týdně. Ale jako já už to řeším tak, že já vím, když jako se mi vyloženě strašně nechce, že se třeba mám problém dokopat sám, tak já se s někým domluvím na ten gym a už si tam udělám ten závazek, že tam zkrátka jako přijdu. Sice se mi stalo, že jsem třeba, nevím, přišel o 15 minut později, ale to nebylo, že by se mi nechtělo, to bylo, protože jsem ještě na poslední chvíli čistil shaker, který jsem našel jako v tom. Ale jako takhle, tak jako třeba mě osobně pomáhá si udělat ten závazek, abych se k tomu nějak jako dokopal. Si tam udělat jako ten tlak z té strany, protože jo, někdy se mi, když vím, že se mi jako nechce, tak někdy se dokopu sám, ale někdy se mi fakt nechce natolik, abych jako vím, že bych s tím měl problém, tak si radši jako někomu napíšu, hele, půjdem do gymu, on že jo, a jdem jako do gymu. A jako pak mám skvělý pocit, jo, že jsem tam byl, i přesto, že se mi vůbec nechtělo stávat, nechtělo se mi tam jít, no. Jo, ta disciplína z toho je super, to je něco, co ti pomůže i v každodenním životě, jako co se týče, já nevím, nějaké kariéry, nějakých dalších jako ambic a tak dále, že jako vlastně člověka definujou ty chvíle, kdy se jim nechce, nebo jak se zachová, když se mu nechce. Že jako, to je takové, to jsou ty nejúspěšnější dny, nebo tohle je to, co tě posune většinou jako napřed oproti ostatním, když děláš jako, i když nechceš. To s tím určitě souhlasím, no. Ale zase tam je třeba, teďka schválně, jo, když se vezmeme z druhé strany, když se vezmeme třeba odpočinek, je třeba hodně lidí, kteří prostě neodpočívají, jo. Protože jsou někteří lidi, kteří dostanou takovou motivaci a všeho možného cvičit, milují tak moc cvičení, strašně mi to pomáhá, až to skončí tak, že strašně moc lidí se třeba, dobře, asi nechci říkat strašně moc, ale docela často se stává, nebo jsem i třeba já viděl, že se prakticky cvičí moc, už to tělo prostě to nezvládá a teďka bolí. Co je zajímavé, že to říkáš ty. Já jsem se k tomu chtěl dostat, protože já jsem se tohle z toho bál, ale já jsem třeba v jednu chvíli, teďka už to nedržu až tak striktně, ale já předtím, jak jsem prakticky nedělal nic, jak jsem ještě nedělal programování, neměl jsem ještě práci a tak jsem měl toho času více a já jsem třeba půl roku v kuse fungoval na ten způsob, že já jsem šel do školy, my jsme se ještě v ten rok jsme strašně často končili pozdě. A kromě pondělí, úterý, kdy jsem chodil do gymu na 4, na 5 ráno,
tak jsem se vracel třeba z gymu, prostě ze školy a z gymu jsem se vracel třeba v 8-9 hodin. A já jsem právě, že kvůli tomu přetrénování, já jsem to nechtěl riskovat, já jsem vždycky měl 8 hodin spánku, vždycky jsem měl veškeré vitamíny, vždycky jsem měl veškeré kalorie, prostě třeba na 20 kilokalorií přesně, měl jsem minimálně těch 8 hodin spánku jsem vždycky měl, jo. A já jsem tady tímhle s tím životem prakticky žil, že já jsem přišel domů, byl jsem doma třeba 20 minut a šel jsem spát. Protože druhý den jsem vstával v 5 ráno, protože ještě než jsem samozřejmě do školy, tak to trvalo taky strašně dlouho a to jsem vůbec nepomohlo, když jsem ještě neměl auto. Ale je tam docela často to, že lidi se opravdu přetrénujou. Jo. To tělo to potom nezvládá a ti lidi se začnou stěžovat a třeba někteří začnou brát ty steroidy, protože si myslí, že už to tělo prostě nezvládne více. Ale to může být z toho důvodu, že toho prostě mají moc a ty svaly rostou v tu chvíli, co se necvičí, že? V tu chvíli, co se regeneruje ve spánku. Jo, je to tak, jako já třeba nespím 8 hodin denně, já se snažím teď jako minimálně spát 7,5, protože já jako... To je jako furt dost slušné. Kvůli těm spánkovým jako cyklům, protože to je po těch hodinách a půl, a když jsem to napočítal, tak vlastně 4 jsou 6, takže 5 těch spánkových cyklů je 7,5 hodiny. A jako mi to vyšlo, že když se budím na konci toho spánkového cyklu, tak se cítím vlastně víc vyspaný, než kdybych jako začal další a probudil se po 8 hodinách. Takže jako teď přes prázdniny spím 7,5 hodin, jako když můžu. Jo, třeba teď jsme byli na firemní akci a šli jsme ve 3 ráno, stával jsem v 8:45, jo. To jsme šli právě ještě s kamarádem, jsme se zbudili a šli jsme se koupat nebo koupat je silné slovo, šli jsme se probudit do řeky, že? Ale jako to byl jeho nápad a on, že i když budeš mít kocovinu, tak tam jdem. Já jsem nakonec stal dřív jak on a byl jsem já, kdo ho tahal, že půjdem do té řeky, byl to tvůj debilní nápad, mě se tam nechce, ale už jsme si něco slíbili, my jsme přišli ledová voda úplně, že to se tam stály tak jako pokotníky nebo po kolena to bylo a úplně, že tak celou hlavou jako dolů. Já jsem tam tak 3 minuty jsem jako se přemlouval a pak jsem tam šel jako dobrý. Pak už mi bylo teplo, že po chvilce. Ale to no. Ale jako vím, že třeba přes školní rok, tak to jsem asi vůbec nedal nějakých 7,5 hodin, si myslím, že 6 a byl jsem rád. Ale tak to je jako, ono záleží jako kolik si toho ten člověk jako nabere, no, že ono, to je to, že já jsem si toho nabral v nějakou určitou chvíli moc, když se na to jako koukám zpětně, ale jo, když to řeknu, jako stálo to za to, ono v tom v krátkodobém nějakém horizontu, dejme tomu, tak se to dá zvládnout. Problém je, když člověk tak jede dlouhodobě, že jo. V tu chvíli, co tak jedeš, když to řeknu blbě, já jsem tak jel jako měsíc, 2, není to ideální, poškodí to tělo, ale podle mě jako když se to nebude pak jako ten rok dejme tomu opakovat, tak to není tak jako hrozné. Ale jak už pak jedeš jako 6 hodin docela jako na pravidelní bázi, tak je to pro tebe docela už jako škodlivé, že? Snižují se ti hladiny testosteronu, celkově jako ten mozek se zhoršuje i to fungování a tak dále. Jako ty hladiny testosteronu, to je samo o sobě docela zajímavá jako diskuze. Já si teďka přesně nepamatuji ty procenta, ale když se třeba podíváš na průměrnou hladinu testosteronu, jakou máme teď jako muži v dnešní době, versus jako měli třeba 50-60 let zpátky, ty čísla šíleným způsobem padají. Jo. Nemáš nosit mobil v kapse. Jo. To byl takový vtip, co myslím, že nám říkala to. Ve škole nám to říkala paní fyzikářka. To je jedno. No, pokračuj, promiň. Já jsem omlouvám za přerušení. Jako opravdu v dnešní době je to docela zajímavé, protože strašně moc lidí třeba, když se vrátím teď k tomu cvičení, jo, když to trošičku vezmu zpátky tu zlatou éru, řekněme, jo, třeba Arnold. Strašně moc lidí třeba cvičí podle Arnolda, jeho split, přímo jak on cvičil. Samozřejmě on měl šílené výsledky, jo. Ale samozřejmě pracoval prakticky každý den, všechno možné, ale tam opravdu hráli hodně ty cykly a hodně ta jeho genetika, že? A průměrný člověk, i kdyby bral to stejné, cvičil úplně stejně, bral to stejné, co on, měl to stejné jídlo, tak ani zdaleka nebude vypadat jako Arnold, že? Ale v dnešní době, když se podíváš na to, jak cvičil Arnold, to není opravdu jakože optimální cvičení, že?
Tak jako cvičit tak, že pass out, jakože jdeš dřepy do té doby, nekud neskalabuješ, tak už to jako to... No, to je s nimi jo, ale No, jasně. já se třeba bavím o tom, já jsem viděl jeden klip Arnolda, jak tam prostě říkal, že by si neměl odpočívat ale než 30 sekund, což je prostě straight blbost, jo. Pokud opravdu cvičíš i že do toho selhání, já třeba cvičím, já vždycky jdu 3 série, snažím se 6 až 8 opakování, u některých cviků, kde třeba to je horší na procítění, nebo tak třeba ramena, kde mám trošku slabší klouby a to, tak musím s menšíma váhama, tak třeba do více. Ale nejčastěji 3x 6 až 8 a do selhání, vždycky do selhání. Není to úplně ideální, měl by tam být nějaká trošičku více pro ty svaly možnost jako té regenerace, ale já vzhledem tomu, že to jdu takhle, tak ty výsledky tam mám, ale já bych nezvládl třeba mít pod 2 minuty mezi těmi sety rest, protože ten sval se prostě nezregeneruje, nezvedneš vůbec nic oproti tomu a je dokázano jako prakticky strašně moc studií na to, že tam musí být jako tak 2-3 minuty minimálně, jo. Pokud třeba máš nějaký compound cvik, kde prostě zabereš třeba dřep, deadlift, nebo třeba i bench, tam by třeba měl být i 5 minut rozdíl, 5 minut rest. Plus, ale tam je zase potom otázka, jak dlouho ten rest by měl být, než ty svaly se prakticky, zase já nevím, jak to říct českého, get cold prostě. Než když už zahřátý a všechno, tak aby si to nestratil, že? Aby se zase nemusel všechno protahovat znovu, dá se říct. Stuhnout, dejme tomu. Ano, než aby stuhli, jo. Ale tam jde o to, že když ti lidi cvičí podle tady těchto lidí a myslíš, že tam není nic lepšího, tak to je taky docela jako, že přijde velký problém, protože strašně moc lidí nechce cvičit nějak jako, že prostě science based, jo, prostě podle těch výzkumů a tak, že oni prostě přijdou, zvednou si co chcou, odejdou. A vždycky říkají, podívej se na mě, podívej se, kolik zvedám, jo. Samozřejmě, jako důvod, proč třeba lidi v minulosti taky byli velcí a to byli z toho důvodu, že prostě zvedali těžké věci, dělali to roky a takže, ale nebudou mít prostě tak vyvinuté ty svaly, jako jednotlivé třeba svaly, jak prostě někdo, kdo to dělá přímo na ten svalu, že oni mi řeknou, jako, že já nezvedám nic, podívej se, co zvedá, třeba má, řekněme, 180 na dřep, já jsem teďka nedávno dal 150, jo, po nějak rok a po cvičení, on cvičí 4 roky a má 180, jo, a říká mi, že zvedá víc, že to je lepší. To je takové, že ono je v dnešní době strašně moc konfliktu tady v tomhle tom. Jak máš cvičit, co je to jako, já jsem se k tomu trošičku, to říkám předtím, se trošičku vracím, jo, ale tam je strašně moc konfliktu v gymu. Jak máš cvičit, jo? Jako jestli je to lepší, když to dáš trošičku třeba na tricák, jestli dáš ty lokty více do uhlu, nebo trošičku schováš k tělu. Ono konec konců, jestli opravdu tam máš ty různé cvičení, které dávají na ty různé hlavy, tak to zase tolik nezáleží, jo. Pro začátečníky, no. No, ne, já si myslím, že i tak jako důležité cvičíš, tak ty to jako baví, dejme tomu. Ale ať si jako najdeš nějaký jako split, který má jako smysl, ne, že pojedeš jako bro split a pojedeš třeba ramena prsa, jo. Co já jsem říkal, to je push normální, já se omlouvám. Co jsem říkal, ramena záda, třeba jako taky ten bro split, že pojedeš biceps a do toho kozy, jo, třeba někomu to může vyhovovat. Mně to nepřineslo ty výsledky, i když mě to jako bavilo hodně, že, takové ty 2 nejzábavnější partie, ale třeba mě jako asi nejvíc, co jsem zaznamenal jako posun, tak byl třeba full body, jako vyloženě, protože já přemýšlím, že se k tomu asi zase vrátím, čiže já jsem myslel, že do gymu budu chodit víc přes prázdniny, já jsem počítal, že si najdu práci, jakou jsem si našel a že budem spouštět podcast, byl takový jako spontánní nápad v průběhu jako června, ale ten jako full body si myslím, že je jako třeba ideální, když cvičíš 3x týdně, že typ jako, když tam dáš tento, tak ty projedeš vlastně každý ten sval, protože ty ho máš správně jako projet víckrát týdně, že nemůžeš jako to, takže je to fajn jako, že jednou ho poníčíš ho po druhé a poníčíš ho po třetí a zase nějak jako takhle. Mně to třeba upřímně jako vyhovovalo, ale musíš si najít tež trochu něco, co má jako hlavu a patu. Jo, nemůžeš si jako tam dát jenom cviky, co si ty myslíš, že budou ideální, když se v tom nepohybuješ, že? Jako jo, já upřímně nesnáším full body. Já to mám prakticky udělané na ten způsob, já nejdu moc, to moje není vůbec nějak common, jako moc, já neznám nikoho, kdo by to jezdil stejně jak já. Já jedu v jeden den, jedu prsa a ramena, potom jedu tricák, bicák a předloktí. A potom jedu nohy a pak záda samostatně, pokud budu katovat, tak záda k tomu břicho. Jo. Důvod, proč jdu takhle,
je z toho důvodu, abych... Že bereš steroidy. Kdybych bral steroidy a vypadal takhle, tak jsem hodně naštvaný. Já se omlouvám za to, promiň, pokračuj. Já to totiž beru z toho důvodu, že nikdy nejdeš cvik a zabere ti jenom jeden sval. Jo? Když jedeš třeba bench, tak ti prostě zabírá kromě prostě hlavně těch prosou, tak ti hodně zabírá tricák. Z části i ramena. Jo? Proto třeba když já začínám těmi prsy a ramena, tak druhý den nejdu ruce, protože ten tricák ještě furt je unavený, i když ne tak moc, ale furt je unavený a nebylo by ten samotný session, ten samotný den v té posilovně by nebyl tak efektivní. Jo? Proto já to mám schválně oddělané od sebe tak, aby v tu chvíli, co ten sval je jenom trošičku... Pokračuj. V tu chvíli, co i ten sval jenom trošku je nějak už zatížený, tak aby měl dostatečný čas na to se zregenerovat a opravdu ten den v té posilovně byl nějak prakticky co nejblíže k té maximální efektivnosti. Jo, tak na to já jsem se vysral v průběhu třeba přípravy, jako to já jsem pamatuju, že jako já jsem si řekl, že budu mít ty 3 full body jako tréninky jako za týden. A tím, že jak, já nevím, jsem to tady už v podcastu zmiňoval, ale jak jsem maturoval z těch 10 předmětů, blablabla, tak mi to třeba nějaké jako nevyšlo, že bych tam měl třeba ten den prodlevu, jo, takže mi se třeba jako tak stalo, že já jsem měl 3 full body tréninky jako po sobě. Což jako není, samozřejmě, že to není ideální, ale ty full body tréninky jako slouží k tomu, že když tam jedeš záda, tak ty každý den děláš jiný cvik, jo, někdy děláš hloubku, někdy děláš šířku, tak to jako za mě to ještě není zas tak hrozné, mohlo by to být horší, ale jo, jako budíš, nebylo to ideální, ale říkám, já jako už třeba fitness vnímám jenom jako pro ty benefity, co mi to nabízí a nevidím se nikde v budoucnu, že bych soutěžil. Chtěl bych si zkoušet třeba jako bench, vyloženě, tam si myslím, že bych na to možná měl, ale musel bych taky jako hodně zabrat, no, protože jsem si myslel, že jsem na tom dobře, když jsem jako z 98 dal 130 a pak jsem zjistil, že to teda jako vůbec není ideální. Ale jako je to hezké číslo. 140 už se pomaličku blíží, tak uvidíme. Jako, upřímně, když se tak bavím o těch splitech, co si myslím, že největší chyba všech začátečníků je pondělí nohy, úterý tohle, středa tohle. Když si to člověk dá takže na ten týden, že pondělí tohle, úterý tohle, středa tohle, tak se potom stane, že třeba jeden den nemůže jít do gymu, je prostě pryč, nevím, nemocnice, cokoliv. A co potom? Buď máš 2 možnosti, že půjdeš to, co si měl jít a prakticky celý ten split se ti rozhodí, anebo to přeskočíš a to se ti třeba stane, že nevím, ve středy, třeba každou druhou, třetí středu, můžeš mít, já nevím, něco z práci nebo tak. A potom ty záda, které třeba v tu středu měl jet, mají prostě o 30% méně tréninku než veškerý zbytek těla. Že třeba jenom u těch začátečníků, tak mi přijde, že hodně začátečníků vůbec jako neví, jak se má cvičit. Já jsem tam byl, já neříkám, že jako to, já jsem právě jako teď jeden z těch, co začátku jako cvičili bro split, jo, jel jsem kozy s bicepsem, jo, a také hovadiny, jel jsem nějaké cviky blbě, já si to přiznám, ale co mi třeba osobně vadí, když jsem byl začátečník, tak jsou lidi ve fitku, a ne jako, že by tam existovali jako se mnou zároveň, ale že lidi můžou se chovat jako čuráci vůči nováčkům. Jako, já třeba vnímám, že u nás ve fitku jsou třeba 2 úplný kokoti, co přijdou za borcama, co tam jsou noví. Jo, oni na ně pokřikujou, hej holky, na jak dlouho to máte a děláš to na píču. A ne, že by za nima přišli a řekli, hele, neděláš to úplně správně, ukážu ti, jak se to má správně. Jako takhle, tak bys to měl ideálně dělat, že? A tohle, co se stalo i mi, že já si pamatuju, že v prvním fitku, kde jsem byl, tak mi borec řekl, že to tahám na píču. A já jsem dělal nějaký cvik na záda, jak si o lavičku opřený a jako, nevím, one arm rowing, nebo já nevím, jak se to jmenuje, ale, a řekl mi, že to je na hovno. A teď jako ty si, dejme tomu je ti 14, jo, nějak tak co si z toho reálně jako odneseš takovým zážitku. Většinou tam jdeš bez nějakého sebevědomí a td, tak ti to úplně demotivuje. Takže jako mě třeba strašně jako vadí tihle lidi v tom fitku. Já jako, když už mám nějaký, dejme tomu ten experience přes 2,5 roku, tak jako
se mi třeba stane, že tam vidím nováčka, co tam jako, když jede cviky na záda, tak je má pokřivené, jo, furt se tam s tím hýbe, tak já za ním přijdu, řeknu, hele, nechci ti do toho přímo kecat, jo, ale jenom bych si být tebou jako dal pozor na ty záda a většinou se mu to snažím i ukázat, protože když to někomu řekneš, tak on to nepochopí, že? To je i takové to, že když jsem trénoval jako s Jirkou, nebo když chodím do fitka s Jirkou, kterou jste tady jako viděli, bude s ním vycházet i anglická epizoda, tak nabíhejte, čekejte za 2 týdny. Tak Jirkovi třeba, jak má toho Aspergera, tak člověk musí všechno vysvětlovat. Ale Jirku se musel napozicovat vyloženě třeba na tricepsově jako pull downs, jo. Takže jako to. Takže se snažím jako třeba osobně pomoct a snažím se jako předejít tomu, aby ti lidi tam nějak jako přestali chodit. Ale pak jsou jako nováčci zase čuráci, co za nima přijdeš, oni tě pošlou do piče, že všechno znají a pak vidíš, jak tahají deadlift, záda jak učko, odejdou od toho, naložené kotouče, jako dobré, ten jeden kotouč na každé straně to není jako problém, ale jako jde o to, že ty jim tam přijdeš, řekneš jim, hele, to je tak na zničení zad. A oni, ne, my to děláme správně, my jedem PR-ka. Tak jako, to se mi stalo, jo, jako vyloženě, že jsem jako borci jeli deadlifty a jim přijdu, že ukážu a borec tam jako hrál na frajírka, že všechno ví, všechno zná. Pak říkám, fakt záda jak učko, jo, to mě to bolelo, co jsem se na to koukal, takže. Jako, já jsem vychovaný na takém vesnickém fitku, dá se říct, jo. Mně se tohle nestává. Jako stávala třeba tak fakt hodně malo, já mám třeba takové podobné zkušenosti, mám třeba 2, jo, za ten rok a něco, co tam chodím téměř každý den. My jsme docela malé fitko, jo, my máme takové já si myslím, že na to, co jsme za fitku, jako tak ve vesnici dá se říct, tak máme strašně super stroje, jo, a máme to opravdu kvalitní, prakticky dá se říct to samé, co vy, že v tom fitku, akorát, že méně těch strojů. Vzhledem tomu, že tam většina těch lidí se opravdu zná, tak tam se nestává, že by takový debilové byli. Protože tam to je, dá se říct, vlastněno jednou osobou a pokud prostě tam děláš jaký sebemenší problém, necháš třeba kotouče, tak tě buď někdo seřve, kdo ti tam vidí, že tam necháš kotouče, tak tě prostě seřvou. A pokud i tak budeš pokračovat, budeš moc řvát, samozřejmě každý řve, já taky řvu, že, když třeba jedu PR nebo to, ale pokud řveš při každé sérii, při každém tom opakování, oni tě prostě ti lidi vyhodí. Jako u nás se tohle neděje, tam ti každý pomůže. Já jsem přišel, jak jsem poprvé cvičil, já jsem poprvé šel s kámošem, který mi ukázal některé základní věci, když jsem byl sám už a neviděl jsem, já jsem se prostě ptal na hodného člověka, že ono většinou ti lidi ti chtějí pomoct, jo. Já nevím, jak je to v těch více komerčních fitkách, jak tam prostě ti lidi chodí, jakože prostě, jo, jak tam je tolik prostě těch lidí, tolik lidí třeba ještě k tomu, že jsou z města, tak to asi taky toho dělá více, protože lidi z města jsou obecně méně friendly, jo, méně přátelští než lidi z vesnice, mi přijde, v takových těch jakože náhodných setkáních a tak. Je to možná. Jako já třeba mám jako jak pozitivní, tak jako negativní zkušenosti s fitka, jako já jsem vystřídal, dejme tomu 3 fitka, kde jsem nějak jako chodil víckrát než třeba 2krát. A jako v každém jsem našel někoho, kdo mi vyloženě jako hezky jako pomohl, ale i nějakého jako debila, co měl jako, co furt mu něco vadilo, že. Jednou to teda jako, to bylo to první fitko, tam mi třeba borec ukázal na trice, že já jsem měl moc velkou váhu, tak mi řekl, hele, děláš to blbě, dej si tam míň, bude to pro tebe lepší, vysvětlil mi to a já říkám, super, moc děkuju. Pak mi tam byl ten borec, co mi řekl, že to tahám na píču. Pak jako, jak už, já jsem pak ještě tež cvičil doma, bla, a jak jsem pak cvičil vlastně už v dalším fitku, tak tam tež přišel nějaký jako děda, takový ten rádoby starý jako boxer, co ti má tendence do všeho kecat. A ten jako tež měl takové jako debilní samotámové připomínky, ale někde jako actually dal docela dobrou radu, jo, takže záleželo jako podle mě cvik od cviku a tedy. No a teď jako v tom fitku, kde už chodím, tak právě jako dlouho docela, jako už nějaké ty, snad asi 2 roky, tak tam jsou většina lidí v pohodě. Já si pamatuju, jak jsem byl poprvé, tak jsem přišel za někým cizím, protože já jsem neznal většinu těch strojů, co tam byla. A no jako v průběhu toho cvičení, tak jsem teď jako narazil, že za mnou přišel, já jsem se zeptal borce, jestli tam bude cvičit a on, a víš, co se na tom vůbec cvičí? No a říkám, delty. A no až jdou i ramena. No a říkám, no jo, ale já chci cvičit jako delty. A on že, no tak se na mě zle podíval, šel pryč a
jako já ho tam vídám strašně často, jo, strašně nemám rád, my mu říkáme Indián. On je tmavší, ale jako takový ten rudý, jako Indián, jako z westernové, když to řeknu takhle. A on je jako hrozný na všechny, takové ty jako mladé kluky plus minus. A úplně zbytečně, bez jakého to, já nevím jestli má, jako on je vysekaný, on je jako skvělá forma, to já neříkám nic, jak jsem ho samotnému přeslech rozhovor, tak si drží jídelníček všeho, takže jako klobouk dolů, ale to ti furt nedává jako prostor na to být hnusný na ostatní úplně zbytečně. Nebo jako nedělat ti to lepším člověkem, dělají ze sebe akorát debila. Ale ty jsou lidi, co mi třeba přišli, že když jsme jeli křídla, tak mi řekli, hele, palce by si měl dát tak, ucítíš větší záběr, a že tak to zkusím a jo, hned větší záběr, že? A ten cvik tak už třeba učím ty nováčky, že to tak je lepší. Takže jako jo, ta komunita kolem jako gymu a fitness je super, ale vždycky se tam najde nějaký debil zkrátka. A tak to už máš v každé komunitě, dá se říct. Jako nenajdeš komunitu, kde máš prostě všechno jako fajn. Jo, kde jsou všichni, ať je toto, vždycky tam je nějaký debil. Jo, je to tak, ale že mi to právě jako vadí, že takový, říkám, už se budu opakovat, že mi to přijde, že to mladé kluky demotivuje, holky nebo tak, jo, taky jako nevím. Mi přijde, že právě ti starší jak civí na ty holky, tak to je už jako samotnému extrém. Jako to už je zase docela další věc, že, protože představit si, že co jsem třeba tak slyšel, že mám prostě některé kamarádky a tak to, co mi říkal za storky, že prostě oni třeba už jsou kamarádku, co cvičí třeba 2-3 roky, jo. A ona, že si prostě jede a že strašně často se stane, že za ní prostě přijde nějaký kluk, nějaký chlap, je starý a toto a že jí to naučí, že to dělá špatně, že jí to ukáže, to bych chtěl být tak tím hrdinou, co je toto, furt na ní všichni civí a tak. Jako to chápu, proč je tohle to demotivuje, jo. Tam mně se protože strašně líbí, že u nás, opravdu v tom fitku, jak je to prostě takhle osobně vlastněné a mám to tam vychované, tak tam jako kdyby byl nějaký takový člověk, oni ho prostě všichni ostatní ho vyhodí, jo. To se mi strašně líbí obecně, jakože ty vesnické, dá se říct, podniky v těchto těch věcech. Protože pokud jim prostě nejde přímo ty peníze, tak oni nemají vůbec jako nějaký patience, trpělivost se prostě tam jako s nějakýma takovýma otravnýma lidma, jako je tam mít. Oni nepotřebují jako toho člověka navíc. Že? Ještě jako taky přijde právě, že jako i u těch holek, že podle mě jako záleží na nějaké jako vyzývavosti, co nosíš. Jako do toho fitka. Ono to zní jako blbě, ale já vím, že třeba... Kontroverzní, no, pokračuj. Je to Ne, já to nemyslím špatně, no, ale jako... I třeba já vím si, jako já třeba často jako do fitka nosím oversized jako věci. Já třeba jenom, no. Jako mě to, za prvé, že mi to je comfy, jakože pohodlná, a za druhé, že já vím, že se na mě jako ani jako nikdo z kluku nebo z toho nebude na mě čumět, že, jako to. Ale třeba vím, že moje jako přítelkyně nosí třeba triko, jo, jako do fitka. A tež se na ní jako většina kluků nebude koukat. Takže jo, já uznávám, že přes léto jako... Kdyby to šlo, tak já si taky nosím sportovní podprsenku, bo jak je tam horko, tak to je jak nevydržení. Ale jako občas nevím, je to tak jako přijde, že si můžeš vzít jako něco vyložení, no. Že ne všechny, jako nechci nějak jako paušalizovat nebo bagatelizovat, nevím, jak se to slovo, co jsem chtěl, generalizovat. Jakože všechny holky, že toto, jako noste si pro mě za mě legíny, sportovní podprsenku. Ale jako podle mě někdo to vyloženě jako nosí, aby jako třeba zaujmul a někdo to jako třeba nosí fakt kvůli tomu, že to je pohodlné. Že to je asi jako fakt vyloženě těžké určit nějakou, to neurčíš, že? To je to jako o tom. Ale můžete si vzít koupit 2-3 blbé trička, které jsou XLK a nebude na vás koukat tolik lidí. Je to tak jako jednoduché. Pod tím si klidně mějte tu sportovní podprsenku, to je úplně jedno. Jako jenom můj nějaký jako poznatek si myslím. Že když vyloženě nechceš, aby na tebe někdo koukal, tak si můžeš jít do toho fitka právě jako oversize triko a většina lidí na tebe koukat nebude, že? Jako, jo. No, já se třeba snažím jako vůbec nekoukat na ty ženy a už jako jenom nevím, já se snažím vždycky soustředit, já se soustředím na ty činky a na ten pohyb. To je to, co se mi na tom líbí, že jak úplně se ti vyčistí mysl a soustředíš se jenom na tu jednu věc, tak je to super. Nevím, jak to máš vy v tom, jako u vás v tom menším fitku, jako my nejsme tež komerční fitko, nebo to... Jako u nás, já mám jednu zkušenost s tím, že u nás, myslím, že holka ani jak nemůže nosit jenom podprsenky. U nás, když tam měla holka jenom podprsenku, tak dostala prakticky seřvaný, že se má oblect, jo.
Protože, jako nevím, já s tím taky souhlasím, já taky nosím jenom oversized věci ze 2 důvodů. Je to prostě o mnohem pohodlnější, než tam chodit furt v nějakém uplem tom a sundáš pump cover a jsi o mnohem větší, než jsi myslel, jo, s tou pumpou. Ale hlavně z toho, že ono to je prostě pohodlné, nemusíš nic řešit, já tam mám prostě několik starých triček, co prostě mám třeba po tatovi, že on má tak 3XL, tak mi to tam naházel a já to prostě nosím, že je to 100krát lepší, je to 100krát pohodlnější a jako souhlasím s tím. Zase to mi přijde docela líto, nebo to, že máš prostě holky, které takhle třeba chodí v mikinách, v kalhotech, prostě takže teplákách a to, teďka 30 stupních, a oni tam prostě umírají, že, ale nechcou to sundávat. No, ale to je tež jako, že i ti muži by na ně neměli čumět. Samozřejmě. Jako, já to nechápu, jak jako někdo může přijít to a čumět tam na tu holku. Mně osobně jako, i kdybych nebyl, dejme tomu zadaný, tak mě by ze sebe asi bylo zle. Jo, tam je třeba věc, taková vtipná věc, že u mě, já prostě chodím třeba za kámošem a tak, nepřijdu za ním a říkám, že ty máš bicek, nebo máš pumpu jak cíp, ne? A teď se mi jednou stalo, když jsme byli ve škole, a to jsme tam myslím, že psali slohovku, a já to prostě dělám furt u všech. A to prostě byla taková spolužačka a ona prostě, když seděla, měla prostě nohy, ne? A ona šlo vidět, takže že má prostě, že vysvalená, šel tam vidět dobře ta noha, ne? Že prostě měla dobré svaly, tak já jsem za ní přišel, hej ty máš dobré nohy jak cif, ne? A za mi tak začala dívat a mně potom došlo, že vlastně možná jako to není úplně ideální komentář k holkám. Tak jsem se takže potom omluvil, že vlastně jsem myslel svaly a to, ale to je taková taky věc, jak když chodím taky a vidím, že tam nějaká holka cvičí nebo to, jakože třeba nevím, jede tam něco zákopy nebo takový, kde má prostě zadek venku, tak taky, že se schválně vždycky otočím prostě druhým směrem, aby to nevypadalo, že se na ní dívám. Ale to je takové, že já se prostě třeba, když já jsem mezi těma serkama, a když to opravdu třeba jdu něco jako deadlifty nebo něco takového, kde prostě prakticky třeba i spadnu potom jako na zem, že se mi prostě kompletně zamlží všechno, tak já prakticky sotva existuju na té zemi, třeba těch 5 minut tam sedím, mám prostě sluchátka a koukám se rovně. A tam je taková ta, my máme že tak rovně uličku, máme takový čtverec, dá se říct to naše fitko, a když tam prostě koukáš rovně, tak tam ti lidi cvičí. Takže mně se třeba stane, že někdy se dívám přímo na člověka, ale já to nevidím, jelikož mi ještě prakticky blikají oči. Jo. Díky bohu se mi ještě nestalo, že bych měl jako nějakou konfrontaci s nějakou holkou nebo něco, ale už se mi stalo, že já jsem se třeba koukal a teďka nějaký ten chlap nebo někdo se mě takhle začal, že co je, ne, jestli něco potřebuju. Přesně na mě už třeba tak 3 minuty koukal. Ale mě prakticky jeli jenom zvuky, takové si víš co myslím, takové ty prostě pískající zvuky a k tomu jsem prakticky sotva viděl, že. Nejezdíte tak šíleně do sraček, nevyplácí se to. Vyplácí se to. Ty svaly a ty váhy jdou nahoru mnohem rychleji, než všichni ostatní, co tam jsou, o co cvičí jak slabé. Jo, jak jsi skončil nedávno? Kdy, v čem, jako v té nemocnici? Myslíš tu angínu, nebo jsem myslíš? Jako reálně chápeš, ty když jako to tělo takhle tak přijímáš, tak on je náchylnější na všelijaké nemoci a všechno. Takhle, no ne, já jsem byl, dobře, abych to trošku vysvětlil. Já jsem byl týden v nemocnici. Že ti složí blbá angína a pošle tě do nemocnice. Já jsem neměl angínu jenom, tam toho bylo více. Mě začala, dobré, takhle, jo, to trošku zkráceně. Mě zrovna začala růst takže 8, to znamená, že už v tu chvíli jsem byl prostě strašně, že mě furt to bolelo a měl jsem prostě z toho oslabenou imunitu. Potom jsem chytl angínu zároveň. Takže já jsem ležel doma, měl jsem angínu, měl jsem prostě rostla mi 8 a zároveň jsem chytl infekci v té 8, což znamená, že mi natekla celá pusa a prakticky mi nešly vidět třeba 3, 4, 5, mi nešly vidět zuby, jelikož ty vlastně jsem měl tak jakože napuchlé. Zároveň jsem tam prostě ležel v angínách, měl jsem rekordní horečky a to je něco, co si upřímně nemyslím, že jako moc souvisí s tím cvičením. Jelikož... Já si myslím, že jako když to tělo takhle tak přijímáš, tak ono ti jako vždycky ti přijde do života něco, co ti řekne stop. Jakože měl by si zpomalit. Jako to mám od své mamky, protože a mě se to potvrdilo. Vždycky, když jsem měl takhle tak třeba na 120% nějakou jako další dobu, tak pak se ti něco jako takhle tak stane, co tě jako vždycky jako zpomalí. Já taky jsem od začátku a mám z toho jenom dobré výsledky. Ale ne, to je z toho důvodu, že dobře, já sice jezdím jako blázen v tom fitku, ale teď se musím vrátit k tomu, co jsem říkal předtím. Já mám těch 8 hodin spánku, já mám veškeré vitaminy, pokud mám prostě něco se svým špatně, nebo mám špatně nějaký kloub, nebo třeba rameno, já jdu k fyzioterapeutovi, já dělám to, co on mi říká. Jo. Tam je zase, kdyby člověk cvičil jako já, ale nedělal veškeré ty ostatní věci,
jo, jako ten správný rest, opravdu, že tam ten rest day je, že prostě si dávám bacha na ty klouby, jím ty správné věci, jím všechny vitamíny, tak to vypadá úplně jinak, jo. Já si nemyslím, že ideálně jako cvičit tak, že pak jako máš černo před očima, to jako zatím si stojím, ale jako říkám, ale jako to jsem o tam, že si lehce dezorientovaný, to se stává i mi, ale ne, že bych někde sletěl při dřepech nebo jako to. Jako v tu chvíli, co třeba, dneska se mi to stalo, já jsem prostě dneska asi po 3 měsících deadlifty, tak já jsem si to prostě zvedl a já jsem to zvedal, no a v půlce, jak jsem byl u kolenou, tak se mi začalo, prostě ta krev se mi nahnala po celém těle, nahnala se mi prakticky do hlavy. No tak co jsem měl jsem tam pustit, i když jsem viděl moc dobře, že to zvednu, já jsem to prostě zvednul, bez problému, s problémama a zvednul jsem to se správnou formou, jo, neměl jsem ohle záda, v tu chvíli, co se trošičku hnou záda, tak já to pouštím. Já v tu chvíli, co začnu cítit na benči rameno, já to pouštím, jakože samozřejmě se spotrem, jo, ale já takhle cvičím, ale zároveň my jsme na tady všechny věci. Ono strašně moc lidí, prostě třeba co takhle cvičí, tak prostě jdou i přes tu bolest a tak. Ty máš jít přes bolest svalů, jakby, jo. Ale neměl by si přes bolest kloubu, pokud ti to jako tělo říká, že už ne, tak už prostě... Každý, kdo cvičí, tak se naučí rozeznávat tu správnou bolest a to je špatné. To poznat. Jako to časem každý pozná. Že jako přijde domů a cítí, že tě bolí ty svaly, anebo cítí, že tě bolí klouby nebo něco, nebo si tam skurvil rameno. Jako je pravda, že já třeba co jsem zvedal loglift, tak mě ruplo v zádech, jo, pak jako u posledního to, tak už od té doby jsem neměl jako loglift v rukou, ale jako nestálo mi to za to, jako nebudu mistr světa, mistr Evropy, protože ten je o 2 roky mladší než já a zvedá 180 a já jsem se tam tahal ze 70 kg, takže jako... To je ten Matyáš F, ne? Matyáš, přesně. Já sleduju, no. 300 kg. 300 kg na deadlift, nebo to je šílené. To jsou šílené čísla na 17letého klučinu. Je. Jako jako jo, on váží snad 120, 140, nebo kolik, on váží jako celé. Má pupek aktiv, no. Ale na ty loglifty to musí, jako na loglifty to jako pomáhá, že si to tam jako přehodíš. Samozřejmě třeba pak máš Krasinského, který to bez toho pupku zvedá a jako tež klobouk dolů, že posouvá ty rekordy dál a dál a teda. Já se jenom zeptám, jak dlouho natáčíme? 51 minut. 51 minut, dobré, ještě potřebujeme natočit tak 15. A pak bude Hero část. Okay, dobré, takže, no, jak jsem se jako ten Matyáš, to je jako insane docela, no. Ale to, já nevím. Jako takhle, mě strašně moc lidí, jakože, nebo strašně moc lidí, stává se mi často, že mě prostě lidi kritizují tady prakticky ze stejného důvodu jako ty. Ale já už jsem se naučil prakticky ten způsob, nebo já cvičím a beru si radu, jakože většinou nejčastěji z nějakých třeba přímo jakože výzkumů, které svaly si zaberou nejvíce, nebo co je opravdu dobré, co je špatné. A vzhledem tomu, že já vím, co opravdu dělám mimo gym, jo, opravdu s tím restem, s tím vším možným, s tím, co jím a tak. A neměl jsem nikdy problémy žádné jakože s ničím prakticky, jenom mám třeba slabší rameno, ale to mám prakticky dá se říct, celý život, jo, že třeba na lateral raises, já nevím, jak je ten cvik česky, jo? Rozpašky, ježiš, to je strašné slovo. Na rozpašky já tam jezdím z 10 kg, ale jedem třeba, nevím, 20 opakování, z toho důvodu, že já když si vezmu prostě třeba 15, tak mě to prostě začíná bolet. Ale třeba mi nedělá problém na klasický shoulder press, mi nedělá problém si vzít 22 kg a je prostě 6 až 8 opakování. Jo. Tam mám PR 35 na shoulder press. Já mám právě, že ramena v tomhle jsem strašně slabé, že ono mi to strašně blbě roste, protože v některých prostě pozicích to strašně začne bolet a to není ta dobrá bolest. Musíš tam napíchat ten Syntol, no, aby to vypadalo jenom větší. A to je další věc, já vůbec nechápu lidi, co jedou Syntol. Nebo jako já neznám v Česku jediného člověka, co by jel Syntol, ale znal jsem jako ty případy z toho Blízkého východu a teda. Ty si pícháš olej do svalu, aby vypadal větší, ale reálně nemáš víc síly. Jako to je... Já mám pocit, že to jsou prostě lidi, kteří mají trošičku nějakou poruchu v hlavě. Jo. Ale jako když se nad tím zapřemýšlíš. Když si vezmeš, tak to je něco, jako když si třeba člověk vezme trén a začne prostě s trénem. Já jsem třeba slyšel taky o borcovi, co má 15 a jede trén prostě. Já jsem viděl, to je na YouTube video, že borec ve 14 bere steroidy, ale vypadá skvěle, jako a on říkal, že na škole jich je víc
ale nikdo nevypadá na to, že by steroidy bral kromě jeho. A tam jako právě se vracíme k tomu, že bylo pěkně řečeno, že ty musíš jíst, musíš cvičit a v úvozovkách jako ty anabolické steroidy tě jenom jako posunou dál, když splňuješ ty věci. Ale když to neodcvičíš, neujíš to, tak ti to nepomůže. Jako tam jde o to, že to je velmi známý výzkum, velmi známá jakože, dá se říct, experiment byl ten, že si vzalo x lidí, co cvičili bez steroidu, lidi, co cvičili se steroidy a lidi, co cvičili bez steroidu. Teda lidi, co necvičili a brali steroidy, tak logicky ti, co necvičili, tak žádné svaly nic, ti, co cvičili, tak třeba za ten týden, myslím, že nebo za měsíc prostě měli určitý počet a ti lidi, co cvičili se steroidama, tak samozřejmě měli ten největší počet, ale i ti lidi, co necvičili a brali steroidy, tak furt nabrali více svalové hmoty, než ti lidi, co cvičili bez steroidu. A to je velmi známá a hodně dobře podložený experiment. Ale je tam docela důležité si uvědomit, že ti lidi, když člověk řekne, že nabrali svaly, oni nebyli logicky tak vysekání. Oni se zvětšili, dá se říct. A tak to mi přijde jako blbost, když tam nemáš tu jako svalovou kontrakci nic, abys jako z ničeho nic. Najdi si to je opravdu hodně známý experiment a hodně dobře podložený. Nebyly to až tak velké rozdíly, ale měli prostě více než za ten měsíc to bylo, nebo 2-3 týdny, nevím. Nějaká určitá to, tak měli více než ti lidi, co měsíc to byl, tak ti lidi prostě nabrali více než ti lidi, co se cvičili klasicky, jo. Ale to tak prostě je, tak to bude, ale to opravdu neznamená, že pokud člověk začne brát steroidy, tak bude vypadat šíleně. Oni nabrali svaly na ten způsob, že se prostě zvětšili, jo. Ale rozhodně nejsou vysykaní, nemají prostě třeba větší bicák a tak. Jo, protože když si vezmeš lidi, co jsou velcí třeba už prakticky Cíbám nebo ostatní, co jsou na Mr. Olympia, tak když se podíváš na jejich ruce, oni jsou obrovské, ale zároveň jsou vysekané, že? Oni nabrali svaly na takový ten způsob, jako když si představíš powerliftera. Eddie Hall. Třeba, jo. Oni se prostě zvětšili, ale nebyli vysekaní a to. Jo, jako oni, sice to taky je pravda, ale opravdu po chvilce ty steroidy, protože pro tvoje tělo to je něco jako šílený prostě boost, jo. Ale v tu chvíli, co ten boost dostaneš a stane se to, dá se říct, normou v uvozovkách pro to tvoje tělo, tak to nebude ani zdaleka už tak rapidní, jo. No, jako z začátku. Jako, a tam je jako hlavně, že ty steroidy, jak tomu začneš jednou užívat, tak většinou to bereš do konce života. Nějaké. No, to je zase prostě člověka, že? Člověk od člověka. Já si třeba nedokážu představit, že bych si za sebe vzal nějaký steroid bez toho, aby jsem si udělal šílenou prostě research o tom, co to přesně je, jak to funguje, za jak dlouho to bude fungovat, ať prostě vím, co se opravdu děje a v tu chvíli... Jaké je minimální jako množství, co abys tam viděl nějaký rozdíl. Že když si vezmeš klasický jako testosteron, tak nějací klučinové si berou třeba nějakou menší dávku, ale tobě to jako nabůstí, ale ne do takové jako míry, aby ti to bylo prospěšné, jako abys dostal to, co od toho očekáváš, že? Ale zase se můžou dostavit ty negativní účinky, to bude říkám, myslím, že Krasinský, že jako, nebo to. U menších dávek testosteron, pokud si někdo dává opravdu malou dávku, že řekne, já chci jenom přidat si testosteron a vezme si třeba malou dávku. Já si myslím, že pro začátečníky, já jsem to měl nějaké tabulky a tak, ale já teďka říkám z hlavy, myslím, že to bylo nějakých třeba 300 mg za týden, jo. A hlavně to se taky tomu vrátím, ale když si člověk dává třeba jenom 50 mg, to co udělá, jakmile si začneš píchat testosteron, tvůj přírodně vyráběný testosteron okamžitě padá. Ale na šíleným množstvím, speciálně když si začneš píchat přímo testosteron. Takže ty, pokud si pícháš málo, tak můžeš skončit, že máš vlastně méně testosteron, než by si měl. No o to jde, že ty si třeba jako začneš vlastně píchat nějakou menší dávku, protože si řekneš, že si přidáš, že? Že tam je nějaké to minimum té dávky, které jako ty si musíš dát, aby se dostavily ty efekty, že? Takže jenom to. Jako ještě u testosteronu, což je pro mě strašně myslí, že to vůbec nevědomuje, ale já to zase teďka nevím z hlavy, já jsem to všechno měl nastudované teďka, ale já jsem se na to nepřipravil, jelikož mi nebylo nějak předem řečeno, že tady budu. Tak ten testosteron se často počítá různými způsoby. Ono to není tak, že všechny, je strašně moc typu testosteronu, jo. Bere se třeba, myslím, že nějakých průměr, klasicky se bere třeba různých 8 typů, z toho jsou 2 nejčastější. Enanthate, nevím, jak se to přečte. Jsou 2 druhy. Ano, a jich potom ještě třeba 8 dalších, jo. A každý se může počítat trošičku jinak. Protože jak máš tu malou kapsli, ve které máš třeba
nevím, 500 ml, řekněme, že tam máš, 500 ml, to je hodně, že? Že 10 ml testosteronu a ono se to počítá různými způsoby. Jo, můžeš mít jednu, kde máš 10 ml, můžeš mít druhou, kde máš 10 ml, ale když si nabereš do ty injekce třeba půl mililitru, tak u jednoho to může být třeba 300 mg, u druhého to může být 800. On ten testosteron se počítá hodně specifickým způsobem a to tam je vždycky napsáno, myslím, že třeba 100/300. Jo, že na třeba 100 mikrolitrů, já nevím, prostě na 100 určitě toho je třeba 300 mg testosteronu. A ti lidi si to prostě většinou nevypočtají, protože většina opravdu lidí, co berou testosteron, si tam nevezmou tabulky a nezačnou se tam počítat. Vezmou si, že zjistí si, dobře, mám si vzít půl mililitru za týden, jo, já si teďka vymýšlím, kolik, takže jsem nabrat, mám si vzít půl mililitru za týden, mám si to pichnout do ramena nebo do zadku a neřeším. Ale prostě máš 2 různé ty a můžeš mít třeba 3násobný ten. A to potom jako ty side efekty, to je šílené. Můžeš si představit, že by si spíchal co třeba 3 dny injekci do řitě? Jo. Jo, no jako to, mě by to třeba jako asi znepokojovalo, jako částečně, že tam jako... Ani ne, jako když si představíš prostě lidi, co mají třeba cukrovku, tak oni s tím prakticky taky už musí žít, že? Nebo jako, že... Jo, ale tak nemají na výběr. Nemají na výběr, ale zvládají s tím žít a reálně jako ono, hodně lidí se bojí jehel a což je docela velká chyba, že z toho důvodu, aby se vyhnuli jehlím, tak jdou na oral only cycle, že prostě jenom prostě orální drogy. Orální drogy máš nejčastěji prostě Anavar, Anadrol a Dianabol, jo? A nejčastěji berou na Dianabol a Anadrol, které ti prakticky zničí ledviny. Je to tak? Jo. Anavar je, dá se říct, nejslabší a nejvíce bezpečná. Není bezpečná, žádný steroid není bezpečný, ale je to nejbezpečnější relativně oproti ostatním, ale zároveň i nejslabší anabolický steroid. Jo, ještě jenom podotknu všechno, co tady říkáme, tak to je čistě subjektivní, Filip to nemá zase tak šíleně nastudované, aby se tady jako pokládal vyloženě za experta. Já už vůbec ne, jenom ať jako z toho nevyplyne, že jako tady něco, co říkáme, tak to neberte to vážně, udějte si vlastní research, to je nejdůležitější. Vždycky je nejdůležitější vlastní research a hlavně já nikomu neříkám, ať bere steroidy, takže ať si tady na mě to je všechno právě, jenom se bavíme, dá se říct, hypoteticky, jo, před každou větou by mělo být slovo hypoteticky. Takže v tu chvíli, co Filip začne někdy budoucnu dát steroidy, tak, a jestli ten kanál ještě bude, tak my vám dáme vědět. Já bych to tady ukončil, jsem rád, že jste to dokoukali, jak jsem, moc vám děkujeme. Jestli se vám to líbilo, dejte like, odběr, můžete zahodit nějaký komentář, co si třeba myslíte, jestli vy jste někdy přemýšleli nad steroidy. Přemýšlel nad steroidy. Jo, dobře, dejme tomu, že jako jo, asi každý přemýšlel nad steroidy. Tak když jste nad tím přemýšleli vy, do jaké míry, jestli třeba jste někdy zkusili. Jo, jak bych říkám, děkuji, že jste to dokoukali sem a vidíme se u další epizody, ta bude s Krištofem.